Většina mých reportáží je z vernisáží, ovšem tentokrát finisáž. Proč takovýto terminus technicus si, Vašku, k této zajímavé události vymyslel? No, protože se mi nelíbilo slovo derniéra nebo dernisáž. Tak proto finisáž. Stručně a jasně. Já jsem se neúčastnil vlastně vernisáže této výstavy. Samozřejmě ta výstava je tvá společná s partnerkou, paní doktorkou Večvářovou. Už jsi takovouto společnou výstavu absolvoval? Teď jsi mě trochu donutil přemýšlet. Já si myslím, že ano, protože několik jakoby takzvaně kolektivních výstav fotografických mám za sebou. Ale už je to hodně dávno, ale takhle, abychom byli dva s paní doktorkou Jovankou, to je úplně premiéra. Já jsem to právě chtěl říct, protože těch výstav ty jsi absolvoval mnoho. Samozřejmě je to o fotografiích, je to o čem dalším? No, mnoho možná, Honzo, výstav, ale po takové, jak se říká, tvůrčí pauze jsem se nechal přesvědčit bývalým ředitelem základní školy profesora Josefa Brože ve Vlachově Březí, Janem Křtitelem Horákem, protože jsem tady vystavoval před 11 lety. Ono je to neuvěřitelné, jak ten čas rychle letí, takže jsme si dali takové repete. Samozřejmě ty fotografie jsou trochu jiné, obměněné a nové. Možná mě tahle ta výstava donutila k tomu, abych zase začal trochu fotografovat. No, ale ty výstavy jsou samozřejmě z prostředí rokových koncertů, ale jsou to i fotografie zcela jiné, z historických řemesel, dokonce hodně historické, soch a tak dále. Ty se momentálně říkáš, že se chceš věnovat po nějaké si pauze více fotografování, to znamená fotografování čeho? Honzo, co mě tak napadne, protože ty rokové koncerty, to mě pořád baví. Přiznám se, že v době, kdy těch koncertů strašná spousta a jak nikdo z nás nestíhá, tak ani já nestíhám a už si spíš ty koncerty vychutnávám jako posluchač, jako divák, protože když jsem koncerty fotografoval, tak většinou, pokud to byly nějaké, řeknu, hvězdy, tak vyfotit 3 písničky, sebrat si fotoaparát, celou výbavu a pryč, a pak už se do toho sálu těžko člověk dostával, takže spíš si ty koncerty se snažím užít a občas si zajedu zafotit. No a k tomu spektru, já jsem, Honzo, v téhle výstavě shromáždil i fotografie, které jsou i pro mě možná byly trochu zapomenuté, což jsou třeba detaily soch na Karlově mostě. A ty jsem vystavoval snad dvakrát. A mě prostě to světlo a ta hra světla stínu docela oslovuje. A opravdu jsem lidově řečeno prohrabal archív, plus jsem něco přifotil. Takže to spektrum je tady docela různorodé. Vytáhl jsem i fotografie, které vyšly v kalendářích. Třeba, když jsi zmínil řemesla, tak to byla nádherná práce v okolí Temelína, v okolí Temelínské elektrárny, kde je spousta šikovných řemeslníků a hlavně pro společnost Liva, která se věnuje nejen současnému modernímu zemědělství, ale dbá i na tradice. Proto mají v Přeclavicích muzeum venkovského života a pro ně vznikaly kalendáře, takže jsou to fotky z kalendářů. No a ta ryze, úplně čerstvá novinka, to je kalendář osobností pro město Vlachovo Březí. Ty jsi podle mého názoru především novinář, i když samozřejmě tvé fotografie jsou i mnou obdivovány. Děkuji. Jsi novinář, je to pro tebe pořád koníček to fotografování, nebo se tomu chceš věnovat trošku ještě více, nechci říct profesionálně, ale ještě třeba více, trošku tě vemu za slovo. No, možná je to takový, Honzo, trochu únik do klidu a trochu i relaxace. Protože z té novinařiny, která je takovou docela řeholí a je to dennodenní zápřah a čím dál více zrychluje doba, tím se zrychlují i média, takže já se pokouším čas od času vypadnout do klidu a něco si zafotit bez toho, abych se třeba, neříkám strachoval, ale abych se obával, jak ten záběr vyjde nebo nevyjde, že má být druhý den nebo ještě ten den v nějakém internetovém serveru. Takže je to spíš takový únik do klidu. No. Ta výstava v galerii Bomba ve Vlachově Březí je celkem symbolická, protože ty jsi tady chodil do školy a vlastně bydlíš nedaleko. Kdy budeš vystavovat například v Prachaticích? No, když se s někým domluvíme, já rád budu vystavovat i v Prachaticích. Myslím si, že pro tuhle výstavu vznikly i velkoformátové fotografie, do kterých já jsem doposavat jakoby nešel, což je vlastně tady bubeník
kapely Dimitri nebo houslista Honza Hrubý, takže jsou to v podstatě velké věci, vznikly nedávno, jsou to vlastně novinky, které se prolínají i s těmi fotografiemi dřívějšími. A jenom tak pro zajímavost, já jsem vytáhl z archivu fotografii kapely Juraja Heap z Brna, kde jsme byli před mnoha lety. A pro mě je zajímavé třeba ty porovnávací fotografie, jak kytarista Mike Box vypadal před lety na koncertu v Brně na velodromu, kam jsme vyrazili čundrem, a jak vypadá v současné době na koncertu ve Strakonicích. Tak možná i tohle je jedna z cest, že bych chtěl udělat určitým způsobem porovnání po mnoha letech, jak vypadají rockeři teď, pokud ještě hrají. A myslím si, že pokud hrají, tak ta energie tam je pořád stejná, akorát ta vizáž se nám mění trochu. To se mění nás všech, ale ještě se zeptám, samozřejmě to byly tvé výstižné odpovědi k té samotné výstavě, ale teď finisáž. Ta byla velice zajímavá a to základní vlastně z mého pohledu, co zde proběhlo, to byl jakýsi křest, pokud to říkám správně, tvého kalendáře osobností Vlachova Březí. Jak to vzniklo, ten nápad? Ten nápad vznikl už před nějakými 11 lety, kdy jsem tady vystavoval poprvé. A výstava se jmenovala Čechové. Já jsem nafotil významné osobnosti, se kterými jsem se setkal jako novinář z takového celorepublikového rozměru. Plus jsem, aby to mělo takovou tu místní specialitu, tak jsem nafotil významné osobnosti Vlachova Březí. Ta výstava byla v roce 2006, shodou okolností v říjnu, to znamená, připomínali jsme si výročí vzniku samostatného československého státu, a když jsem byl oslovený po těch vůzovkách několika letech, tak jsem si říkal, že by to chtělo navázat na tu výstavu. A možná tenkrát, když jsem s některými osobnostmi, které bohužel už tady nejsou a kterých si vážím a ten odkaz tady zanechali, tak mě to motivovalo v té myšlence oživit to, co jsem tenkrát s nimi diskutoval, to znamená, že by Vlachovo Březí mohlo mít svůj kalendář, protože tady se narodila, tvoří tady spousta osobností, no a ono se to povedlo. Já děkuju městu Vlachovo Březí, protože páni radní na to kývli a myslím si, že to musí posoudit oni a potenciální majitelé toho kalendáře, jestli se to vydařilo. Já jsem pyšný na to, že jsem chodil do Vlachova Březí do školy. Já se sem rád vracím, protože teď to mám opravdu kousek a myslím si, že, jak se říká, škola je základ života, takže škola a rodina, a to byly dva základy i pro mě. Pan Brunák pravil, že jsem měl významné jubileum, tak já jsem si dovolil tady při té zásadné příležitosti značnout lahev, která tam nevím, proč tam je tohleto číslo. Já jsem rád, že se toho podílet, bylo to pro mě čest. Pracoval jsem jenom technicky, takže bylo to krásná práce, děkuju. Já děkuju. Pan Milan Schillinger, ten před fotoaparátem byl několikrát, takže jaký je to pocit, nechat se portrétovat fotograficky, protože ty jsi i výtvarný dnes malíř. Portrétovat, když to děláš ty, tak je to vždycky dobrý samozřejmě. Tak známe se přes 20 let, takže a jsem tady v regionu od 90. roku, takže naše spolupráce doufám nekončí. Takže ještě jednou vám děkuji. Dáme slovo na panáka solo, protože to já jsem tak vždycky dělával, že jsme si pak dali solo panáčka. A ještě jednou všem děkuji a přeju hodně zdaru Vlachovobřežďanům, všem občanům tohoto státu, když republika slaví. A ještě jednou děkuji a všem na zdraví. Na zdraví pána. Mě zaujala mimo jiné jedna fotografie, kde si tam s kočičkou, to je autoportrét, nebo jak ta fotka vznikla? To je právě, Honzo, to skloubení tvůrčích a i jiných záležitostí s Ivankou Bečvářovou, protože tu fotografii fotila ona, a tak ty, Honzo, víš, že mám rád kočky. Tenkrát pomicinka byla koťátko ještě. Takže já si dovolím tady, aby tě tam, i starosta je tam podepsaný, jak ty to máš. Ale je to originál zasvědčení i s podpisem ředitele a ministra školy. Během dnešní finisáže bylo samozřejmě ke zhlédnutí i k poslechu mnoho zajímavostí, ale musím říci, že mi zaujala jedna věc. Byla ti hrána písnička Červená se malina.
záběru samozřejmě diváci budou moci vidět i slyšet. Červenal jsi se přitom, já vím, že jsi se tam pěkně usmíval s paní Ivankou, ale jak na tebe působí, když pan Malina složil píseň Červená se Malina a byla hrána Václavovi Malinou? Já, Honzo, nevím, jestli jsem si červenal. Já se budu muset podívat na to, co stvoříš, a pak ti řeknu jo a nebo ne. Možná jsem se nečervenal, bylo to velice příjemné a já jsem rád, že paní Helenka Dvořáková vypátrala tuhle skladbu, protože, jak já říkám, všichni Malinové jsou z jednoho vrhu a já jsem rád, že pan skladatel Jaroslav Malina složil tuhle písničku, on složil hudbu, text není jeho, ale mě to vysloveně potěšilo, protože já mám tyhle vychytávky, což je možná momentálně takové trochu zprofanované slovo, ale já tyhle libůstky mám prostě rád. Samozřejmě tvých hostů na dnešní finisáži bylo mnoho a mnoho. Pro mě jedna známá osobnost, pan Milan Schellinger, my jsme společně kdysi s ním také natáčeli. Teď je to zhruba 14 dnů, běžela moje reportáž z Národního domu, kdy byl koncert pro hospic. Ty jsi samozřejmě fotil při tom koncertu pana Schellingera. Byl tím dnešním hostem, vy se znáte, i to bylo řečeno, více než 20 let, to znamená, že spolupracujete. No tak s Milanem spolupracovat, to je takové nadnesené, ale myslím, že jsem ho už párkrát fotil. Občas máme takovou pauzu a pořád jsme neztratili ten kontakt a pro mě je to docela takové zásadní, když kor s rockerem se takhle známe delší dobu, tak se vídáváme nebo si zavoláme, nebo nemusíme být v nějakém kontaktu, ale prostě o sobě víme. Víme, že on pořád se věnuje muzice, on o mě ví, že pořád se věnuje novinařině a čas od času se někdy potkáme a pokud je to taková příležitost, jako je benefiční koncert pro hospic a pro mě jako pro prachatického rodáka, být na Vlachovobřezí nedám do posti, tak to já tomu jenom tleskám, protože to jsou takové ty bohulibé počiny a když se tam ještě navíc potkáš se známými, se kterými tě pojí nějaké dlouhodobé přátelské pouto, tak tím líp. Děkuji mnohokrát, že jste přišli. Že tu vystavu
opravdu moc, moc ráda. Na vernisáži to bylo moc příjemné a teď se to jenom opakuje stále. Vašku, poděkuji tě za pohodové povídání. Na závěr, určitě jsi si dnešní den užil. Co se ti teď momentálně z toho podvečera vybaví jako to nej, kdy tě třeba nějaký okamžik dojal, nebo který okamžik teď momentálně se tě vybaví jako emotivní pro tebe, jako pro někoho, který vlastně při této akci hrál prim? Děkuju. My jsme tady hráli prim všichni, protože pro mě je naprosto zásadní, jelikož jsem ještě o tom nestačil vůbec přemýšlet, jako co byl takový ten zlomový nebo ten nej moment. Pro mě je zásadní ta atmosféra. My při vernisáži i při finisáži jsme si to tady užili a doufám, že si to užili ty lidi. A pro mě je naprosto zásadní, že ti lidé se tady smáli a bylo jim snad fajn jako mě. Děkuju. Taky děkuju. Díky.